do předsálí, ale doufám, že už se nám všichni vrátili, kdo chtějí sledovat přednášky a já bych tady předal slovo panu řediteli, prosím. Takže dobré dopoledne všem, kdo jste přijeli na tuto konferenci, na toto jednání, na tyto diskuze. Mám tady jednu prezentaci k revitalizaci alejí v kraji Vysočina. Já bych jsem chtěl říct jedno. Jsme asi jediná krajská zpráva udržba silnic Vysočiny, nebo krajská zpráva v rámci republiky, která se intenzivně vrhla tady do těchto projektů. Co nás k tomu vedlo? Vedlo nás k tomu to, že stejně se musíme o svěřený majetek, je to veřejný majetek, starat. Jak sami dobře víte, tento majetek obecně spadající pod zeleň, a to je dnes je to komunální, nebo jestli to, je anebo jestli to je soukromou zeleň, tak spravují různí správci. Správce může být stát, správce může být kraj, správce může být obec i fyzická osoba. Já, když jsem nastoupil do funkce ředitele Krajské správy a údržby silnic před čtyřmi a půl lety, tak jsem vyžadoval na svém předchůdci nebo na, svých podřízených pasport. Pasport majetku. Samozřejmě, že každý správce, ať je to město, obec, stát, by měl o svém majetku vědět, kde ho má, kolik toho majetku je a v jakém je tento majetek stavu. Bohužel tento pasport jsem nezískal, tak jsem si ho nechal vyrobit. Vyrobit od svých podřízených, to znamená, Mám tady svého kolegu, pana inženýra Kašpara, potom se na, můžete s ním skontaktovat. Tento materiál, pasport, silnic, tady mám k dispozici. Je to rozsáhlý materiál a je tam každý strom. Je tam každá silnice, je tam každý propustek, je tam každá značka, je tam prostě vše o silnici, včetně kvalitě silnic, včetně průměru stromů, včetně druhu O který strom se jedná. Myslím si, že to je základ, od kterého by se mělo každé hospodaření, a to je jedno, jestli to je rodina, stát, nebo jestli to je soukromou právní subjekt, odvíjet. Vědět, o co se mám starat, co mám udělat teď, co mám udělat potom, a co můžu odložit na pozdější dobu. Co se týká stromu, stromu řadí alejí, jsou tady různé náhledy. Samozřejmě, strom je živý organismus. Strom vzniká opilením, vznikne semeno, semeno vyklíčí, vyroste a když má určitý věk, tak odumře. Je to přesně jako s člověkem. Nicméně v silničním hospodářství strom je pevná překážka. Když se podíváte do zákonu, tak strom nebo stromořadí, ale je stavba. Je to součástí stavby a tak se s tím někdy i nakládá. Myslím si, že je potřeba k těmto záležitostem mít komplexní přístup. Ne přístup z pozice živého organismu, a ne přístup. Pouze, že to je stavba, že to je pevná překážka, že to škodí motoristům, že se někdo o to může zabít. Že tenhle ten strom, že škodí. Bohužel je tady řada, jak sami dobře víte, směrů, zaměření, jak tyto stromy, tyto překážky likvidovat. Já jsem opačného názoru. Já jsem názoru takového, že existují zákony, i pro motoristy, že by měli dodržovat silniční předpisy a že by se měli chovat tak, aby ten strom pro ně překážkou nebyl. Na tomto základě jsme jako Krajská zpráva údržba silnic Vysočiny přistoupili k rozsáhlým projektům. Nedřív jsme začali u hranice jednoho milionu a skončili jsme ve čtvrté etapě u 30 milionů korun. V mojí prezentaci je uvedeno, jak je někdy složité tyto projekty realizovat, jak tyto projekty udržovat a jak tyto projekty v rámci daných záležitostí i prosazovat. Protože nedílnou součástí těchto projektů je i tzv. spolufinancování. Spolufinancování je většinou z pozice toho, kdo ten projekt podává. To znamená, je to organizace, město, kraj, nebo to může být i soukromá osoba. Zda ty prostředky mají nebo nemají. Většinou každá zpráva udržba silnic, město, obec i stát řekne, my ty prostředky na spolufinancování nemáme. Mě velice mrzí jedna věc. Mrzí mě to, že když se teď podíváte na evropské fondy, tak oblast ministerstva životního prostředí je taková, že by měla vracet zpátky Evropě miliardy korun, protože nerealizovala čestičku odpadních vod, že nerealizovala projekty životního prostředí jiného zaměření. V rámci alokace tito úředníci ministerstva mohli Přesunout v rámci daného rezortu finanční prostředky, třeba i na spolufinancování těchto projektů, ochrany zeleně a další potřebné projekty. Tyto finanční prostředky z ministerstva životního prostředí se teď ve velké míře budou přesouvat na ministerstvo dopravy. Budou se z toho stavět silnice. Dálnice, rychlostní silnice. Takže ne, že peníze nejsou. Peníze jsou. A jde jen o to, jak jsou kvalitní úředníci, kteří nakládají s těmito prostředky na daném rezortu. Já bych byl velice rád, kdyby z tohoto fóra. Vznikla nějaká pracovní skupina, která by skutečně tlačila na ministerstvo životního prostředí, aby jednotlivým subjektům na ochranu stromů, zeleně a to jedno, jestli jsou to parky, anebo jestli jsou to samostatné stromy různého zaměření a různé, různého významu, aby na spolufinancování uvolňovali finanční prostředky. Těmto, těmto subjektům. Bylo tady řečeno, že jsou tady malé obce, které na to spolufinancování nebo na to financování peníze nemají. Myslím si, že životní prostředí by na tyto projekty finance měly. Dalším zdrojem na spolufinancování těchto projektů jsou zdroje z krajských úřadů. Krajský úřad třeba u nás má tzv. Fond Vysočiny a Fond Vysočiny podporuje řadu projektů, ať jsou to podnikatelské projekty, anebo ať jsou to projekty třeba zaměřené do jiných oblastí. Dá se i v rámci těchto subjektů, jsou to subjekty, které mají zhruba příjmy kolem 8-10 miliard. Nebo, nebo, pardon, 80 až 80 až 100 miliard finančních prostředků pro svůj, pro svůj, provoz, pro svoje projekty, pro svoje záměry. Myslím si, že tyto zdroje by se opravdu mohly využít na bohulibější činnost, to znamená na činnost, Záchrany zeleně, která k dispozici je. Já tuto situaci beru tak, že my jsme zdědili po našich předcích, a to je jedno, jestli naši předkové vysazovali stromy podél silnic kvůli vojenským účelům nebo kvůli účelům dopravy, aby na ty povozy nesvítilo slunce a tak dále a tak dále. A nebo z okrasných důvodů, ať, ať jsou to různé parky, lesoparky a podobně. Nicméně jsme zdědili tento majetek a my ho spravujeme. A to nejsou jen zprávy o družbě silnic, to jsou města, obce a další státní subjekty. Takže ministerstvo, ministerstvo zemědělství by mělo mít zájem, aby tato zeleň byla uchovaná pro další generace. Ministerstvo životního prostředí by mělo mít zájem i ministerstvo pro místní rozvoj. To znamená, jsou to, jsou to potenciální rezorty, které by mohly v této záležitosti pomoct, a jde jen o to, aby tady byl nějaký subjekt, jednotný subjekt, který by realizoval všechny záležitosti, které by spadaly na ochranu a záchranu kulturního nebo prostě daného dědictví pro další generace. Nic víc, nic méně. Co se týká cíle, Cíl by měl být naprosto jasný. Já jako ředitel krajské zprávy eh, v silnic jsem si vytkl, aby eh, daná zeleň, to znamená stromy, které jsou starší 70, 80, 90 let, aby dále minimálně 10 let sloužily eh, v rámci krajného eh, prvků a, ta, a estetických prvků eh, v krajině. Protože já jsem přesvědčen, že stromy k silnici patří. Můžu vám říct, že když přejedu na silnice prvních tříd, silnice prvních tříd jsou silnice ředitelství, silnice dálnic, jsou to státní silnice, tak tam je tendence dostat stromy od těchto silnic pryč. Nedělat náhradní výsadby, v případě náhradní výsadby tuto dělat někde u lesa na nějaké polní cestě. Takže já, když přejedu ze silnic druhých a třetích tříd na silnice prvních tříd, tak je mi smutno. Mně jako řidiči je smutno, najednou vidím otevřenou krajinu, fádní krajinu. Člověk, člověk by z toho buď plakal, anebo usnul. Takže Teď se vrátím k tomu našemu projektu, nebo projektu, který já jsem prosadil, aby byl realizován, protože stejně by krajskou zprávu a udržbou silnic čekalo to, že se budeme muset o ty stromy nějak, nějakým způsobem postarat, jestliže nebudou káceny. To znamená, jsou tady obrovské náklady a evropské fondy jsou Tady proto, aby pomohli subjektům, které mají zájem, aby pomohli financovat minimálně, sice je řečeno z 85 nicméně, jak máte v této prezentaci uvedeno, tak je to zhruba z 60 a jsme rádi. 60 je pěkná částka z 30 milionů. Ale spolufinancování 40 z vlastních zdrojů nám ukrajuje z nákupu asfaltových živic, z oprav silnic. Proto je potřeba v rámci hospodaření krajské zprávy nebo krajských zpráv vybalancovat tuto míru spolufinancování, aby tyto krajské zprávy nepřicházely o zdroje na opravy silnic, protože všichni chcete jezdit po rovné silnici po pěkné silnici, když si vezmete kolo nebo když si vezmete svoje vlastní auto. Nikdo nechce jezdit po rozbitých silnicích, po případě silnicích, kde nejsou bezpečnostní prvky. Takže teď rychle proběhnu moji prezentaci. Takže geneze projektu, jak vidíte, spravujeme 200 000 stromů. Ty stromy jsou od šířky 5 cm až po šířku 1 metru a více. Spravujeme cestní síť nebo silniční síť na úrovni 4,5 tisíce kilometrů. Vemte si, že každá silnice má dva příkopy. To znamená, je to 9 tisíc kilometrů příkopů. To je obrovská vzdálenost, že jeli z Madridu přes Prahu do Moskvy a ještě dál za Ural. To je obrovská vzdálenost, když si to představíte, tak je to prostě moc. Máme 700 zaměstnanců, s kterými zajišťujeme veškerou agendu, zajišťujeme veškerou údržbu a samozřejmě k tomu máme i tuto doprovodnou silniční vegetaci. Takže jsme se rozhodli využívat externí zdroje EU z OPOŽP, z operačního programu životního prostředí. Až 90 způsobilých výdajů, ale jak jsem říkal v této prezentaci, je, že když se dostaneme na 60 tak jsme velice rádi. Potom je to zlepšení mediálního obrazu, krajské zprávy. Plošné kácení v minulosti bylo naprosto běžné a já s tím nesouhlasím. To znamená, že jsme začali dosazovat stromy, ale máme velké problémy s tím, že na patu silnice tam, kde byly dřív, strom dát nesmíme. Je to podle zákona, musíme jít za příkop. A to už je mnohdy pozemek někoho jiného, anebo zemědělci, i když je to náš pozemek, tak orají přímo k tomu stromu, pak nám strom vytáhnou, zničí, zlikvidují, my ho musíme zase dosadit. Takže než vyroste takový strom v současné době na našem pozemku, tak je to velký problém. Pak odpovědný přístup vlastníka správce komunikací, provozní bezpečnost jako základní parametr, to znamená tady ty stromy, kterým je více jak 70-80 let, už mají suché větve a my z evropských prostředků ošetříme strom tak, aby těch 10 let vydržel v rámci udržitelnosti a zajišťujeme bezpečnost silničního provozu. Potom je to zachování typického krajiného rázu Vysočiny, což všichni květujete s pouděkem, když jedete po silnici, která je pěkná, která je lemovaná. Co lze hradě z dotace operačního programu? Je to projektová příprava, je to kácení řezy na, na stromech, vazby v korunách, nové výsadby, frézování pařezů. Pak jsou to náklady na technický dozor investora, náklady na publicitu projektu, veškeré výdaje musí být vynaloženy, vynaloženy podle pravidel, které se součástí daného projektu. Existuje projektová příprava, vytipování vhodných úseků, potom doporučuji všem podívat se do našeho pasportu. Potom hlavní kritéria výběru úseků, musí být vyřešeny majetkové vztahy, pak je tam daný počet stromů, nákladovost projektu. Zpracovatelé projektu musí být odborní a zkušení. A neposlední je to žádost o dotaci, a dotační management. Využíváme ho službově, to znamená firma se zkušenostmi s čerpáním finančních prostředků. Projektový cyklus, nevím, jestli ho znáte, je to žádost o dotaci, potom je to realizace projektu a udržitelnost projektu, o které jsem mluvil, je to 10 let po ukončení realizace, musí být zachován stav dosažený realizací projektu a archivace po dobu deseti let. Tady u toho se chviličku zastavím, protože existuje tady boj mezi firmami, které chtějí v rámci výběrového řízení realizovat tyto projekty. I když jedna firma vyhraje a realizuje daný projekt, tak některá, a stalo se nám to, že jedna, z těch, které prohráli, si udělala kontrolu řezů a protože měla jiný názor na řezy, než ta firma, obě dvě byly odborně zdatné nebo měly certifikáty, tak na nás podala ne trestní oznámení, ale prostě oznámení na inspekci životního prostředí. A inspekce životního prostředí, když Všechno proběhlo při předání ořezané aleje v původním termínu bez problémů, tak nám životní prostředí dalo pokutu a museli jsme nechat tu alej podle toho, kdo si stěžoval. To byl třetí v pořadí, kteří, který se nedostal do soutěže, tak jsme to podle něj museli předělat. Další rentabilita a efektivita projektů, výhody a nevýhody čerpání. Jsou to malé projekty, nákladovost je stejná jako u projektů velkých. To znamená, že chceme preferovat větší projekty a ty menší projekty prostě hradíme ze svého. A to je jedno si to znamená, jsou to provozní záležitosti, kde máme aleje střešní, kde máme aleje jablečné, kde máme aleje švestkové a tak dále. Tady ty, ty vůbec nejsou součástí těchto projektů operačního programu. Tyto aleje ošetřujeme a dosazujeme z vlastních prostředků. Dále je to efektivní administrace projektu, vyžaduje zkušenost s dotačním managementem a podáním žádosti o dotaci práce na projektu nekončí, ale začíná to znamená výběrové řízení. Ten, kdo vyhraje, před chvilkou jsem mluvil, že ještě nemusí být úspěšný, protože potom jsou tam na ní různé stížnosti, že neprovedl řezy, zabezpečení koruny, tak, jak si představují ty ostatní, kteří prohráli ve výběrovém řízení. Pak je to vlastně realizace, kontrola a závěrečné vyhodnocení akce. To znamená, že administrace projektu Opožopo je náročná a je na to potřeba mít vyčleněné speciální zaměstnance. Proces schválení dotace, odpodání žádosti je velmi pomalý, půl roku a více. My bychom to rádi urychlili, ale na životním prostředí bohužel ty procedury jsou zdlouhavé. Administrace je rozsáhlá, výše dotace až 90 je výroznou úsporou provozních nákladů, ale byli bychom rádi, kdyby byla aspoň 70 Tady máme přehled o zakončených projektech z operačního programu. Kolik se pokácí, kolik se vysází, celkové výdaje projektů, kolik jsou, kolik jsou celkové způsobilé výdaje, vyplacená výše dotace a vlastní podíl žadatele. Takhle, kdyby to bylo, byli bychom velice rádi. Potom další tabulky v prezentaci jsou projekty na krajské zprávě, respektive v kraji Vysočina na dvojkách a trojkách silnicích. Tady to byla druhá etapa, my už jsme ve čtvrté etapě, takže jsme pokročili od doby, kdy jsme tady tu prezentaci dělali. A potom tady je důležitá tato stránka, protože máme finanční rekapitulace druhé etapy, příspěvek z fondu EU, příspěvek státního fondu životního prostředí, příspěvek krajské zprávy udržby silnic, ten vypadá na úrovni 10 Nicméně jsme k tomuto museli přiřadit náklady na dotační management, který je na úrovni zhruba 20 doplatky na převýšení limitu, ty byly na úrovni celkem nízké, ale doplatky při převýšení limitu 5 u projektové přípravy činily také 10 Takže to nám všechno ukrajuje z toho celkového efektu použití finančních prostředků na revitalizaci dané aleje. Tady máte přehled o probíhajících projektech na krajské zprávě nebo v kraji Vysočina na dvojkách a trojkách silnicích. Tady další informace, že v roce 2013 vypsal Státní fond životního prostředí v oblasti obnovy krajinných struktur mimořádnou výzvu. On ji vypsal 29.3. a 31.5. už byla uzávěrka, to znamená, my musíme projektově být připraveni, aby jsme během dvou měsíců mohli zareagovat na jejich výzvu. Ne každý to dovede děkuji za pozornost a přeji pěkný den. Tak děkujeme za prezentaci a už vidíme, že jsou tady dotazy vlevo, vpravo i ve prostřed, tak zkusíme to vzít nějak spravedlivě. Dobrý den. Je to zapnutý? Asi jo. Já bych rovnou reagoval na pana ředitele na jeho úvod tím, že říkal, že jsou jediní, tak musím vyvrátit jeho tvrzení, nejsou jediní a nejsou ani první, kteří realizují projekty z operačního programu životního prostředí. My jsme byli první, kteří podávali žádost a jdeme obráceně. Dělali jsme projekty za 12, za 25, který teďka zrovna dokončujeme, a další tři projekty v nižší hodnotě. A už před podáváním možností z operačního programu životního prostředí jsme realizovali projekty v rámci modernizací silnic, takže to nemám nasčítané, ale také to je v, řádku, v řádu desítek milionů. A jenom k, ještě k tomu, co bylo říkano, těch 40%, že, že až spoluča 40%, tak uznatel, z uznatelných nákladů je příspěvek 10%, ale je pravda, že některé položky je potřeba posílit, a my zejména posílujeme položky následné péče, protože z fondů jsou dotované pouze v prvním roce, nebo respektive první dva roky. A my, abychom zajistili udržitelnost desetiletou, tak jsme posílili následnou péči na pět let, a proto ty projekty jsou pro nás také o něco dražší. A e, neříkám, že naše tím pádem spoluúčast je 40%, ale já bych řekl, že to se přehoupne k nějakým 30% skutečné spolúčasti. Tak děkujeme. Chcete nějak reagovat? Nebo? faktem je, že tady, co se týká operačního programu životního prostředí, tak není dělán pouze pro krajskou zprávu. To je pravda v kraji Vysočina. Máme informaci, že se tím zabývají i ostatní, i ostatní subjekty, nicméně není to plošné, nebo chtěl jsem zdůraznit, že to není plošný jev, že by jakmile vyjde výzva, tak všechny susky by se vrhly i hned na to, že by chtěli revitalizovat svoje aleje. Chtěl jsem zdůraznit ve svém komentáři, že je potřeba taky se odpíchnout anebo mít přehled o tom, kolik máme na svém území, na svém zpravovaném území památečních alejí, památečních stromů, po případě významných stromořadí, po případě, jak sami dobře víte, krajské úřady nemají ve své zprávě jen a pouze silnice. Oni mají dokonce ve své zprávě i parky. Parky třeba u různých zámečků, kde jsou třeba domovy důchodců, kde jsou ústavy sociální péče. To znamená těch stromů, co my jsme napočítali u zprávy a udržby silnic, na těch 200 tisíc, tak to číslo v rámci krajského úřadu je mnohem a mnohem větší. Jak už tady tamhle říkal můj předřečník, pan kolega, jsou to významné prvky, kde jsou, je různá flora, fauna, je to, je to prostě působící prvek pro udržitelnost různých druhů organismů. Takže je potřeba, je potřeba, jak jsem říkal, v rámci daných vlastníků, protože vlastníkem komunikací, vlastníkem stromů, vlastníkem parků je kraj Vysočina, krajský úřad. Není to Suska. My jsme pouze správci tohoto majetku. aby my jako správci jsme tomu našemu vlastníkovi mohli říkat nebo si říkat třeba o finanční prostředky na spoluúčast, o finanční prostředky Musíme mu říct, máme tolik a tolik uh, krajinotvorných prv, uh, prvků, to znamená památečních alejí, nebo stromořadí, nebo silnic, kde je potřeba tyto stromy ošetřit. Nedělá to u nás ani odbor životního prostředí krajského úřadu. Děláme to my, jako Suska. A k tomuto účelu jsme si nechali vyškolit uh, na každém okrese dva arboretisty. To znamená, že my máme odborné pracovníky, kteří vytipovávají v rámci daného majetku určité skupiny zeleně, která je hodná různého ošetření, a to je jedno je z provozních prostředků anebo z evropských fondů. Takže nevím, jestli na všech suskách to takhle funguje nebo nefunguje, ale prostě u nás to takhle funguje a myslím si, že tak je to správné, protože jako správce majetku bych měl o tom majetku vědět co nejvíc, v jakém je stavu a zda je už potřeba, a to je jestli na budově odpadává umítka, udělat novou omítku, anebo ten strom, jestli usychá, jaké je tam udělat zásahy nebo nebo jestli udělat prostě jiné opatření. Dobře, Děkuji. děkujeme. Máme další dotaz. Já bych poprosil, chtěl jsem se zeptat, jestli při realizaci těch projektů nebo při přípravě těch, které teďka budou realizovány, spolupracujete s nějakými biologi, potažmo, jestli agentura při hodnocení těch projektů jako místo, které administruje ty projekty, Myslím tedy, že Agentura ochrany přírody po vás někdy vyžadovala nějaké biologické posudky nebo hodnocení na ty zásahy, které se provádí. Děkuju. Já jsem, já jsem neslyšel, že by tady byl konkrétní požadavek, zda by, zda by odborníci, tak jako jste třeba vy, byli zapojeni tady do toho projektu. Co se, týká, co se týká odborného managementu, a jak už jsem tady říkal, každý, každý operační program má své zásady. A ministerstvo životního prostředí anebo fond má svoje požadavky a ty musíme striktně, striktně dodržovat. Já bych doporučoval jednu věc. Aby to bylo plošně, a už jsem o tom mluvil na začátku, abyste třeba se podívali třeba i na ty zá, zásady a do nich, třeba do příští, do příští výzvy, do, uh, požadovali doplnit některé záležitosti, tak aby ten tým odborníků, který posuzuje, uh, a to je tě, to jedno jestli na Vysočině, na Jižní Moravě, nebo v, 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 v severních západních Čechách, Dané záležitosti, aby se tam i ti odborníci, kteří jsou třeba jako vy, k tomu vyjádřili. Mě to trochu překvapuje, protože jsme s krajským úřadem spolupracovali na vlastně hodnocení nebo posuzování projektů, které byly právě na údržbu parků, které jsou v majetku kraje, které probíhaly nebo probíhají v současné době. A tam vlastně ve všech případech, kdy kraj žádal o, o dotaci z operačního programu, kromě některých území, kde vlastně žádný starý stromy nebyly, to bylo, myslím, v Havíčkové brodě nebo někde, kde jsou jenom nový výsadby, tak ve všech případech byly zpracovávaný a požadovaný agenturou posudky z hlediska entomologického, zoologického, myslím tím ptáky, netopíry a dokonce i botanického, takže mě trošku překvapuje, že ve... Jakoby podobných projektech tomu tak nebylo. A je to spíš možná trošku výtka na agenturu, že jakoby při spolupráci s tím žadatelem, jako ho nevede k tomu, že tohle to prostě je potřeba. Protože v případě Vysočiny, třeba v té jeho východní části, v okolí náměště nad Oslavou, je spousta lokalit, páchníka přímo v silničních stromořadích a a dovedu si představit, že pokud se tomu nebude věnovat pozornost, takže může dojít při realizaci těch projektů z operačního programu životní prostředí, který prioritně slouží k tomu, aby zlepšoval stav životního prostředí, tak může dojít i k poškození přírody. No je to jasné. Tady byl nějaký dotaz ještě někde uprostřed. Vy jste se, jo, předáváme slovo a to bude asi poslední dotaz tohoto bloku. Prosím vás, já bych se chtěla zeptat právě, že jsem z Vysočiny. Jaký máte zkušenosti s těma zemědělcema, který teď opravdu orou úplně, úplně na doraz k lesům i k těm vlastně příkopům. Takže už se to tam i ničí a zároveň tu není kde vysazovat, ani není kde chodit prostě, není tam to možnost. Jak se to vlastně konkrétně lze už teď s těma družstvama domluvit? Tak tady to je velice, velice zapeklitá situace, protože jak sami dobře víte, tak zemědělci jsou placeni nebo platba jde na plochu. To znamená, že čím víc oni podle ortofotomap, protože na zemědělské agentuře ty většinou byly v každém okresním městě, oni tam ty jsou. V ředitelství teď je pro tři okresy tuším v jednom okresním městě. Ale ty, tyto zeměské agentury dost, dost ovlivňují svojí politikou, nebo respektive dali průchod k tomu, že se planimetrickou metodou nafotí, nebo takhle, nafotí se území a teď, teď se změří přesná, přesná plocha toho, co obhospodařuje daný zemědělec. Vím, že zemědělci měli obrovský problém s tím, když byly velké stromy, vzrostlé, 80-leté, košaté, které koruny zasahovaly, protože se nad, nad danou plochu, když se nafotilo dané území, tak zemědělské agentury nejdříve vyjímaly tuto tuto část s hospodaření zemědělcům, potom se domluvili, tuším před nějakýma pěti, deseti lety se zemědělci, že i pod těmi ty stromy probíhá zemědělská činnost. Je to takový oboustranný tlak a proto jsem říkal, že by bylo potřeba, aby opravdu nějaká pracovní skupina která by měla určitou váhu, jak z pozice životního prostředí, z pozice zemědělství, anebo z pozice ministerstva pro místní rozvoj, stanovila nějaká pravidla, nějaké zásady k tomu, aby všechny zájmy, to znamená zájmy životního prostředí, zájmy, zájmy zemědělců i zájmy silničářů, cestářů byly vyladěny. Nás vůbec jako neblaží to, že musíme neustále dosazovat a nebo, nebo, tam dodávat zlikvidované uschlé stromy, poražené stromky po výsadbě. My opravdu musíme tyhle ty věci, jsou to obrovské náklady pro nás, zbytečné časové zdržení, ale s tím my silničáři vůbec nic neuděláme. Bohužel je to systém, je to daný systém a pokud zemědělci dostanou platbu pouze na plochu, tak oni budou chtít co největší plochu. Tak my bychom tady ještě nechali jednu reakci ohledně těch dotací, prosím. Já bych jenom prakticky, protože jsem mimochodem taky zemědělec, tak je to teda trošku složitější, ale princip bude o to, že ten zemědělec může rozhodat jenom to, co má v půdním bloku a to, co má v půdním bloku, musí mít pronajato nebo vlastnit. Takže pokud orá silniční příkop nebo pozemek kolem obecní cesty, tak není nic jednoduššího, než zajít na zemědělskou agenturu, ten problém tam nějakým způsobem představit, zdokumentovat, a zemědělci jsme sankcionováni nejen za to, že nedodržujeme plochu, ale i, že překračujeme plochu. Takže při kontrole, když přijde orgán kontrolní, tak měří nejenom, jestli jsem neposek nebo nezoral míň, ale i jestli jsem náhodou neudělal víc. Takže v těchto konkrétních případech. Problém je ale tam, kde ten pozemek je tak úzký, že ten zemědělce pohybuje buď po svým nebo pronátým pozemku a pak nezbývá nic jiného než dohoda. Ale tam, kde zemědělci prostě překračují hranice svých pozemků a půdních bloků, je velmi jednoduchá náprava přes zemědělskou agenturu nebo přes ZIV, případně přes inspekci životního prostředí. Děkuju. Tak ještě asi necháme jednu reakci od kolegy Piotra, který mají asi možná třeba jinou zkušenost nebo nějaký jiný nápad z Polska. Já jdu. I, I will go upstairs, you can, you can stay there. Mm -hmm. uh, When we planted trees with road authorities. Uh, když, uh, and the road s uh, strip was, uh, was uh, encroached by uh, the farmers, Uh, so that uh, we would have to plant the, trees on, the, on, the on the field uh, tam v, případě, v tomto případě kde teda uh, potom ten pruh té silnice by uh, kdyby uh, kdyby tam tedy, uh, ten farmář teda ten zemědělec se dostal jakoby do toho pruhu tak potom my bychom ty stromy museli vysadit uh, na pole vlastně pokud by nám zasáhnul do toho našeho území uh, tak Uh, the uh, road uh, authority officer would tell the farmer uh, if, you, if you object, we will charge you for unlawful use of our land. A v případě, že by tedy ten úředník zprávy silnic řekne sdělí zemědělci, zemědělci, že pokud bude nějakým způsobem tady proti tady tomuto postupu, takže takže dostane pokutu za neoprávněné použití té, té půdy. And that would be expensive. A tohle je nákladná záležitost. Děkujeme, tak to byl zajímavý postřeh. Bohužel musíme pokračovat dál, už máme 12 hodin, tak další dotazy.